normální, tohle to už je fakt jako, to je dno. Já zavolám, kde je, a jestli to tak já, ať... Cože? No, Feri. A... Já... kopat bejr. Prostě si o tom myslíš? Já jsem s Norrisem ten jako samozřejmě jakoby je pro ní, takže říkal poslední šanci. Ale já to teď nebudu moc kontrolovat. Já to můžu dneska zkontrolovat. Ale dobrý, tak ale jí pár nechat jeho výhod do... To jasně, že ho jde do hajzlu, ale jestli ona jde s ním, bude se uvidit Laďosem, zjedepšu s Laďosem zítra. A sobotu přijde... A ty majinký? Jo, sobotu bude asi Monča Polívková, možná Iggy přijde pak i v neděli, bude tady větší kontrola. Samozřejmě Laďo se s ním srát nebude. No, jo. Ale ta močka, vole, nemá kam jít. No nemá. Víš? Hm? Jdu sem podívat, jo. Takže to máš dobrý, jo? To je v pohodě? Jo, to je čistý. Jo. Dobroč. Kolik máme času? Já jsem přijel dříve. No. Já jsem přijel dříve. Já si potřebuji vyřešit. Dvíječko, ale... Bude... No je. No tak nemusíš držet teda. Tak půjdem pomalu. Ty jsi s náma? Jo. Tak to... A máš roky obou, kde doufám, že... Zamknem? Ne, jsou krásné. Není, já nebudu. Dobroč, tak jdem se podívat. Tak. Jak se dneska cítíte, Máreži? Kač. Jak se dneska cítíte? Budeme se s někým loučit zřejmě. Máte tady kufry? Kufry, protože máte? Ládičku s tebou ne. Ty tam máš vajnos. Máte kufry, batohy? Připravený? Ne. Ne? S kým se mám loučit? Typni. Je to s tebou spjatý hodně. S tebou to je spjatý. S tebou to je spjatý. To bych jasný, ale k čemu? Poslouchej. Kdo tě tady, vole, napad strčil do těch skel? No. Ta močka tam včera byla u ní. Tak to nevím, ale já jsem říkal. Ne, já to neříkám tobě. To ne, jako, že ty jdeš pryč. Ta močka tam včera u ní chápá. Jo, myslíš tady leto? Jo, jo. No? Má jediný štěstí, Maruška, že mě otevřela večer. Jinak se mi to odveze. A jak odcházela? S ním? No, s ním. Jak se dlouho? Já nevím. To jsou dvě možnosti. Buď to hnedka vyhodím hned. Zavolám ji, anebo to byste museli někdo kontrolovat, aby se mluvit. Laďos, že já jsem trafil teďko. Ta močka nemá kde bejt. Kláka na zjáku s dítětem, to jsem taky ošéfoval. Aby byla pohlídaná ta močka. Já všechno vím. Lohner je největší zlo. Tedy se možná, to je zlo. Já ho neznám. No, já ho znám, jo. Minule napadl, šel i do mě. Tak já jsem si se poradil. Ale pak šel i do Jirky, že jo? Já jsem se s ní postavit, to už jsem byl neskladil. Vím, že on byl odsáv, takže spadnul a tady se pořezal, že jo? Je to největší močka. No pořezal, on jako by mě jako by spíš vzal a hodil no, spíš. Já vím. Tak já bych za ní chodil normálně. Tak já jsem to... Ne, to jsem nebyl. To bylo jakože domluvený, že to je jako nenávštěv, když je v bytě. Vím, že už nemá ta močka kde chrápat, víš? Jo, nenávštěv, že může, ale... To jsme jako se domluvili, protože bylo jako, že přišel, odešel a nevím, tady bude, že tady bude bydlet. No, já jsem tady byl 11 hodin. Já vás tady kontroluji, nebojte se, vole. Jste pod dozorem, všichni, vole. Já jsem tak jako slyšel, že jste jim řekl kecáš, ale... Všichni. Jitřičko, dneska budeme se asi s někým loučit. Dneska budeme zamykat další barák. Tipej, tipuj. Tipuj, to netipneš. Ano, ano. Tam byl ten dobytek, v noci tam chrápal, její synáček. Ten největší zlo, ta mučka, ten největší zlo. Nechci tady ještě říkat, vole, bavit se o Majsnorovi. Jak ho tady přikryval plachtou, ho toho za nohy. Je to největší zlo. On je největší zlo. Teď to rozjišťovat, víš? Ještě, já buď to dám poslední šanci, anebo dneska vyhodím. Co si myslíš ty udělat? Já nevím, že tady byl vůbec. Já jsem si věděl, že já se ještě kontroluji, jestli spíte, jestli... Já nevím, jestli tady byl. Jo, já vím, já jsem tady byl. Máš štěstí, že mi ten barák neotevřela. Kdyby ho neotevřela, tak jsem ty dveře vykop. Já jsem to věděl, že tady je, víš? Já jsem měl informace. Ty ho neznáš, toho Lohnera? No Jirku znám. To je největší močka. Já ho znám. To je největší zlo, když se ožere. Víš? Já si, že ho znám. No. Je to hodný člověk? Já ho neznám nějak blízko, ale vím, tak počkej, kdo ho zná? Je to hodný člověk? Mě někdo zeptá, či... Já ho takhle neznám. Je to hodný člověk? Já se to vyjadřovat nebudu. Tak to víme. Tak počkej. Já se zdá, že jsi moc dobře. No. Když se mě někdo zeptal, jestli ty jsi hodnej, tak ho pošlu do prdele. Krásně jsi to řekla. Takže jsem? Ne. Jo, nejsem. Tak počkej, já si pak musím teda Marušce zavolat, jestli tam není. Tak já nejsem. Haleluja!
Haleluja. Tak, Lung je tam krápe, to víme. Jo. Ajajajajaj. Maruško. Jdu si s tebou vážně promluvit. Už odešel? Není tady. Odešel? Co podívám? Odešel. Já jsem ještě něco s tebou, Maruško. Myslíte, jak si říct, se trvává to? On má, jaký má on plán? On jede do Svitav, teda do Svitav, do Hlínska dělá. Tam má práci. Tady nebude? Ne. Dneska šel za bratrancem. Hmm. Maruško, to je zlej člověk. Ale... Víš, co dovedli se ožere? Pomíš si mi, jak jsi ležel na zemi, jak jsi na záchvat? Já vím. Šel do tebe, šel do mě a zmlátil Juru. Jak mu rozřízl ruku. Já vím. Tvůj syn je zlo. Když se ožere, je to zlo. My to nechceme nikdo. Já vím. Maruško. On taky už tady nebude. On sem taky Maruško. Chodit nebude. Dobře, domluvíme se. Noris říkal, ať tady nechám. Já jsem tě chtěl vyhodit. Protože to je píčovina, tvůj syn. Jestli se teda jednou objeví, ani na návštěvu. Ne. Tak to tady zamknu, Maruško. Jo. Jo. Maruško, já tě mám rád, ale prostě to tady nemůže být. Kolikrát ti tě zmlátil? Já vím. Ty jsi říkal, že jsem měl spáchnout do hajzu, jsem měl spáchnout, když se narodil. No, já vím, že to je tvůj syn, ale to prostě je zlo. Je to zlý člověk. Jel za ním. Jel za bratrem. No, on tady jo. Dělá. Dobrý. On se bude vychladil, třeba i v noci bude chodit na kontroly, protože... Nebude tady. On říkal, že mi nechci dělat problém. On, když je střízlivý, tak se s ním třeba dá být. A když se ožere, Maruško. On byl střízlivý, on to nepije. A když se jakoby ožere? On tak... ani nemůže teď pít. Tady mu játra, ledviny a ne, nohy. To ne, ale nemá teď za co. Já to vím, že ne. Nechci se Marušku vyjadřovat těm penězím, protože to není moje věc. To není moje věc, tvoje peníze. Já prostě mám co jíst, to je jedno. Dobrý, dobrož. Neboj se, nepřijde už sem nikdy. No, je to zlo. Nech se mě dělat problémy, abych byla někde ven. To jo, no. Kolikrát jsem ho viděl ožralýho a vždycky to bylo zlo. A teď si vybavu scénku v karavanu, jak vzal pánvičku a mlátil tě o hlavu pánvičkou. Hm, to já vím. Jak si to může dovolit, přesně mám je? Jak si to může dovolit, ta močka? No, když se ožere, tak on nesmí pít. Ale... Právě. Jenomže on, když má možnost, tak se nachlastá. A pak tam je tady hrozný zlo, Maruško. Hrozný zlo s ním. Jo, dobrý, já to. Já tě mám prostě rád, ale jo, tady prostě nechceme. Víš, že tady čistím, ať ti tady je klid. No, mám ještě dneska nějakou schůzku, víš? To máš špinavý, no. Dobrý, Maruško, víš, já tě mám rád. Co? Jo. Jo. Já to mám rád, Maruško, ale tohle prostě, tohle prostě ne. Ne, tady nebude fakt. Jo. To mě to řekl. Jo. Jo. Kdyby jsi chtěla, jakože jsi upřímná otevřela vlastně, tak ti můžu dát za odměnu jedno červené víno. Chtěla bys? Ale musela bys si boty k autu. Jo, ale jo, tak pojď pomalu, protože já půjdu s Liborosem. Jo, dobrý, to máš za to, že jsi mě včera otevřela. Víš? Že jsi na mě neudělal levou, víš, Maruško? To jsem rád, že jsi mi otevřel a řekla jsi mi to. Aby se s mě vykopl. Tak mám to vidno navíc, vole, tak dám. Ať si dá. Tak dobrý. Mám to vyřešený. Maruška tady bude. Slíbila, že už tady nebude. Pokud by tady byl, tak Maruška odejde. Tak, je to vyřešený. Chrápá tady? Prej, do Hlinska tohle. Kdybyte se objevil kdykoliv přes den, my se domluvíme, prozvoníme. Pak tady bude Laďos, tam si Laďos. A vezme si na vás dobojmi všechno telefony. Laďo si na všechny vezme telefony. Jo. To znamená, že kdykoliv tady někdo bude, bude tady nějaká píčovina, Mireček. Tak ale když jsem třeba nějaký těžší odpověd, tak se bude na papír. Jo, známe Laďo se? Tak jo, Laďík tak nějak. No. Malinký 110 kg, takový asi jak já. A dělá tajský box a MMA. Tak. A má psychopatické rukavice. No, nepoznám Faloučko. Tak Maruško, to se ode mě, odměnu za to, že mě čeho otevřela, byla upřímná. Máš poslední, tam je to červený, já to mám, co s ním nepiju. A máš poslední šanci, Maruško, jo, bereme to tak. Všichni tady víme, oni to budou tady kontrolovat, víš. Je to zlo, my tady nechceme tu močku. Když se ožere, to je fakt zlo, ten člověk je zlej. Laničku, pak si půjdeš taky pro víno, jo? Asi, no bude lepší. Nebo nechceš? Jo, ježiš, jsem se to blíží tětě, boj se, co? Blíží tětě, jo, dobrý. Tak já jdu s Liborosem. Powerbanku tu druhou, než odjedu. To ty, dej mi. Já vodu, já se postarám. V sobotu přijede ještě polívková asi, Iggy přijede zřejmě, sobota.
sobotu, potom neděli nějakou polívku čočkou, že dělá. Láďo se bude chodit jednou možná dvakrát týdně a vždycky polívku asi neděli. Jestli bude s Igim, tak třeba i sobotu, nevím, jak to mají. A abyste věděli to. Situaci. Tady ta je ale na pět čárek. To nevadí. Jo, to je tady rychle nabitá. Na pět čárek. Není, to je na pět čárek. To se nabije rychle. Na čtyři. To je, a Monika říkala, že to jde pomalu. No. Já ji naberu celo, já ji celo nabiju za 6-7 hodin, ale tam tu druhou celou noc. A to je na pět čárek. No, já ji budu nabíjet na slunci tady. Ona je... Oni ušli. Jo. Oni ušli dopřed. Tak Aničku, pojď. No. Jo, prosím. Nevím. Už je občanka, kurňa. Když jsem to říkal včera. Jde ho schánět k nádraží přece. Chceš jít teď dneska? No tak já i teď okamžitě nepotřebuju, jo. No to já bych si to teď asi to zvoně. No a ty musíš jít taky na pracu, já bych jít na pracu. No počkej, to já zase odlítám. Co je dneska? A ty musí někdo jít ale. Čtvrtek. Tam se vyplňuje, kde, od kdy do kdy pracoval, pamatuješ si to vůbec? Od kdy do kdy zpracoval a takovýhle. No odmakal jsem jeden den, to stačí. Ale prosím tě, tam se vyplňuje toho víc. Má 19 roku oddělání. No jo, ale kde, od kdy do kdy, všechno? No jsem ti je v Panamu. To je výdejní místo, je kde, to jak se, tam fotí, kde to tam je to výdejní, kam? Ne, to musíš tam. Ladičku, zajdeme tam teďko, zvládneme to? No, jestli se ti chce. Jestli nemáš nějaký jiný aktivit. No mám důchod, pojď, my to vymyslíme, pojď. Tak jo, taky. Jo. Jo. Už to má občanku, víš, už to má. Tak. No. Další, no tak jestli máš čas, tak já. Jo. Dobrý, oni šli. Vy jste šli, jo? Jo. Takže on... Co to dopracuje, nový nos? Že ptám ty vole, co byly dotazy vole. No tak už z pátek, jo Ladičku, v neděli odjíždím, zhruba týden možná byl v Egyptě, jo? Jo, takže, jo, on ti to třeba řekne ještě to, Jura, že ne, kdyby se stál, jo? Něco slyšel, jako. Uvidím podle, jestli mě vyberou na reklamu s Chuckem Norrisem nebo ne, víš? Kdyby mě vybrali, tak bych musel přiletět třeba za týden už. A to přímo s ním? Jo, no. S tou osobou? Jo. No, jsem na castingu, víš, a nás tam je třeba 50, takže... Ale jaká šance tam je, když jsem tam byl na tom castingu, že jo? Samozřejmě, no je to jedna deseti, ale... Kdybych tam nebyl, tak... No, ale jak mám ten papír, ne? Jo, já to mám v autě. Já to mám v autě, Ladičku. Já jsem to včera říkal, že byl takový nevrlej, a tak to budu říkat, že jste nejáru. Nevadí. Kdo? A Ladičku, co nemusím se dohodit, že bych si to jako, zatím jako nechal třeba u sebe, tu občanku? No říkaj, jo, ale ještě může, a nebo další verze, u tebe v Hanáčku. Jo, víš co, uděláme. Bude poručník, bude Otrando. Kdy vlastně tu občanku budeš mít v baráčku, a kdyby s náhodou, třeba já nevím, policie přišla, nevím co, uděláme to tak? Jo. To si budu rád. No si s Jirkou vyměníme role, pač já jsem byl jeho poručník. Tak se to změnilo. Tak se to změnilo. Hele, Libero, se běží, hodnej. Ty běžíš! Hele, pojede ještě s náma pojede Ládiček, hodíme a pak na občanku, tak my hodíme. Hodíme si na důchod. Já vím, hodíme důchod, jo. A co? No jo, ale Liboros, mě to zajímá, když to je Ládičko a občanka, já jsem to dělal, ne? Jo, já nevím, jestli bude mě hotovou tak brzo. Liboros, přišla mi SMS, že je hotová. Jo, ty máš ty? Jo, Psychodan má novou kočandu! Co? Mě ukazoval. Psychodan? Jo. Jo. Nevím, a taková je trošku jakože silnější. Ale co? Ale to vypadá docela dobře. On je zvyklý na takový. No on to má rád jakože, každý má rád takový svůj. S Maruškou jsem se domluvil, že už se nepůjde. Jo, tak to vyřeším. Dobrož, my teda máme důchod. Viděli bychom, kolik by tam bylo lidí, kdyby tam bylo náhodou víc, že bych vás tam nechal. Hodil bych v okos pro občanku s Ládičkem, on to krát by si vedeme, víš? Jo. Občanku. Už nějakou tam bude lidi. No, to není moc stejno. A tak tam to krát jdeš do té místnosti, ne? Jo, tak jsme byli spolu. Tak jsi do jednej. A pak jdeš do té druhé. Jo, tak počkej, mají koukejme auto, Slehinka. A tam všude mají nosy, vole, poházený. Různý značky.
Různý značky? Hele, se vám zabordel. Kurva. Nebych věřit, co jsem třeba viděl. Kaju. Mluvku. Já jsem proto, proto jsem rychle zmizel z nádraží včera. Ale jinak furt, jinak jsem furt každý moták vám Hradce a tam kámoši sekuritáka. Je tam, a je v Hradci. Zubej jde v Hradci. Ne, protože jsem to, nejsem kouka po vrpět, já už jsem mizel po vládu. No to se nedivím. Zubej jde v Hradci. Jsem měl ještě svojí a pan takový, nevím, jak by to dopadlo. No. Hele, ty mám rozbitý kufr, víš, mám rozbitý kufr. A mám tady různý vajnosti, jo. Chceš tomu i dárek s obalem? To máš, že jsi třeba otevřela. Ona má ruška, abys tady říkou, kdo je řečně znáš. Radši jsem je otevřela. To se půjde jistot. Ladičku, jaký jste? Díky moc. Nemáš zač. Hele, jaký bys chtěl z tady těch vajnosů? Co se ti líbí? To bílý. To jo? To bílý, jo. To mě taky, tak asi, víš? Jo. Tak jsem bylo vynikající. Jo, počkej, jo, ty s náma vlastně, sorry. No. No. Pomoc vytáhnu nahoru. No, jdu. Pojď. Ale teď půjdeš brzo, půjdeš na voze, když budeš takový chromák. Nepůjdu. No tak když budeš chromák, chceš být chromák, nejdřív běž, sáně, challenge, jestli to dáš, tak ti dám tohle. Ne, ale ne, nebudeš se dívat, kam jdeš? Já to obejdu. Hala, no. Challenge. No. My jsme včera mluvili s Kačenkou. Jo, že má ty růži. Takže ne, nemá zase ten mozek, jak otejká, kdo to říkal. Kdo to říkal? Že to říkal Ondra. Na růži, jo? No. A tady neotravuje. Otrava... No, tady jsem to chytla. Otrava jakože... Infekce. Infekce nějaká. To je z Rýmy. Co? Taky z Rýmy. Jo, ale ona má jakých 16 000 leukocitů. Něco špatného ve mnitř. Něco špatného. Prosím tě, mám tady to, jo? Ládičku. To se nepije, jo? No, to je dobrá věc. Co? To je dobrá věc. Počkej. Víš, že to vychlastal tenkrát? Vím. Farkas. A ten Frides vychlastal Rosťo. Rosťo. Tak tam je zapalovač, nestrčil do řeči. Zapalovač si třeba můžeme říct, jestli funguje. Tak jeden z strany, z druhé strany. Já musím ještě boty, já musím ještě nějaký schůzky. Schůzky, maso schůzky. Maso schůzky. Tak. Ano, já mám tady taky bordel, protože nestíháme s vačím. Kde máš víno? Tady. Ty jsi se taky zamaskoval. Jo, no, tak já to maskuju. Tak když tak sedněte si nějak, no. Jo. Dobro. Dobro, tak nějak přijdeme, mládeži. Jo? Jo, neperte se, buďte hodný. Jo, tak zatím. Přijedu, jo? Když si nám pár, že mám berli. To až tady mezi. Zkus jakože tady jde o tvůj život, no. Buď to dáš berli a pás, anebo zemřeš. Dobře, já to dám. Zase navonět? Navonět? Tam jsou kučandy. Tam jsou, no. No, a když jsou přes sebe. Ty to dáš, Liboros? Ty to dáš, tam je voněvka, ne? Je tam v tom? Je, ne. Dostaš se vonět, Ládičku, taky cvakneš malinko? Já, taky? Dobrý. A tam bude třeba kučanda v minisukni? No tak jo, tak si na sebe trošku prsknu. To byl vypadlej, tak zapravo. Já jsem ti říkal, že jsem třeba kabem. Jsem řekl, kdo se stihuje a všichni se báli. Já bych řekl, že mají strach. No, já musí. Jo. Co by to bylo tady, ta močka, kdyby tady byla? To je tvůj pozornik. No jasný, takovou močku tady nechce. Ty vole. Ty se tom koupeš? Jo. No stačí, ne? Nebula komej. Ne, tak to mi dal dí. To mi dal dí, vole. Ne. Budeme všichni bodit stejně. Ten už nežije. No víme, ale že mi to dal dárek. Tak hodíme důchodost, uvidíme, kdyby tam bylo jakoby víc lidí, že bych tě tam jakoby nechal. Teď už nebudou. Kdyby náhodou. Já jsem chtěl do toho bufet, tak je tam. No tak kdybych... To by vlastně mohl těchat čovejče, vy to zvládnete. No já to nikdy musím zaplatit, ne? A tak zůstají peníze z důchodu, ne? Však jo, to ty, co? Mám dloužek u tebe hodně velký. No to si vezmu, to je dvojka. No. Tak snad neprohčíš to, ne? Když půjdeš do bufetu. Chudák.
takže dnes do bufetu, do bufetu, jo? Jenom do bufetu? Do bufetu, tam je dobře, tam dobře vaří. No to jo, no. Tam chodí ty papaláše. To si do dírky šup? Do dírky. Tady na dírku. Kde? No víš tu červenou dírku? Aha. Tak můžu zkusit zavolat Kašence, tam asi bude nějakou dobu, no. Já už je po vizitě. Už mají oběd. No, kolik je? 11. Už mají oběd. Tam také do dveří to zastoč. Tak. Jedeme, jedeme. Takže tam se myslím, že bych vás tam nechal jako soběstačný dva mladé muže. A vy byste si koupit pak vedle trafika, víš, cíga nebo cokoliv. Pa, a pak byste si do bufetu a počkali byste teda v tom bufetu. A nebo byste mohli kouřit. No tak, a my takhle zvládneme nádičku. Já bych jako nádička odvez a odvez jako zpátky domů. Ty radši nefunguješ, ty radši stírají. To nemusíte hlásit, to vidíte. Tak jsou litrouby. To budeš a hladičko jít si po svačenosti ve městě, nebo byste pak půjde zpátky? No, tak jestli budeš mít cestu zpátky. No já, jo, já tě hodím. Já tě hodím a pak bych jel akorát pro kluky bych jel, pro chlapák. A zelenou. Akorát bych pak pro ně zajel. Tady bych tě vystavil, víš? Ty bys si došel. A v občanku si tady nechám a já jí dám otra... Nebo ty mu jí dáš? Komu? Jurovi radši, víš? Jo, takhle, aby jí měl u sebe, on to mě. Ty já si tady nechám muset. Občanka bude hotová. Jo, když mě psali včera jsem jo. Já si nechám tady ládičku a já ji pak dám Lotrandovi, Jurovi. A kdyby si náhodou potřeboval, nepotřebuješ, tak by si zvoní třeba řek, jo. A já jak přijedu, tak první co uděláme, tak zařídíme ty peníze. Tak jo, a potřebuju na ten pracák, ne? A to se mnou, ládičku, to se mnou. Jo, dobře. Lepší se mnou, já si tě odvezu. Budu, já si tě odvezu. Kam se chodí nejdřív? Na pracák. Nejdřív, jo? Nejdřív pracák, jo? To je pracák. Pracák a pak nosí. Ať víš, že mám občanku u něho a nestratíš mi tam. No, to je jediná možnost. Tak, to je super. Když mi otrada, tak taky tam si dá do baráku někde, viď? Hlavně bys si nebral, ty. Na co bys si bral? Tak on chodí do ulic. A bez občanky, ne? Minule vlastně ty si... Jak ho znajíš? Ty jsi mě uměl ládičku celou dobu a pak tě napadlo, že ji chceš. Tak jsem ti dal a víš, jak to dopadlo. Jo. Jsem přišel bez. Přesně, ohne. A ty jsi tam vždycky strkal takhle jako za to, ten trámeček vždycky si tam měl. A že nevím, kam se mohla podít, holka jedna ušatá. No. Dva kola měla silonky. Jo. A kalhutky mě ukázala. Jaký? Takový černo nějaký. Hezký. Myslíš, že by... Ona říkala, dneska že dneska bude nějaká? Mnou to. Bude něco? Že už to nechce toho. Že by si koupil něco? Ona furt vědí, že ho nechce a půjde. Taky koupíš třeba nějaký jídlo? Ona je na to jídlo? No, to bych musel koupit celý prase. No. Co dělá Mája? Spinka, se ho přikrýval. A ono ráno chumelilo, ty vole. Já vím. Radku bol to držet dlouho. Co? DPD, už navezu balíčky. Jo, máš tam něco? Jo. Já si to myslím, že si mám něco v tom. Jo, to tady máš taky, tady mám tu listinu, to je pro ládička, a tady máš taky takový papír, ten papír, který tu schránku, nebo co to je, a ono se to musí po nějaký době obnovovat, nebo co? Jsme to obnovili. No to byli, není nevždycky. Jsem byli na potřebu. No vím, a tohle říkala, to já nevím, za jak dlouho, asi na rok, nebo nevím. Já chcete tady Radku tu hospodu? Jo. Dobrá, to by bylo prostě nejlepší, že by si zařídil tady, skočil by si pro tabák, pro cigarety, pro všechno. No vím, ale nemám peníze ještě. Ale až budeš mít, pak bys si šel tam jo, ten bufet. Jo, tady, no, no, tady. A buď to byste byli, anebo byste kouřili venku, to bysme viděli. Tak počkej, já tam stranu hodu. Nemluv tak prostě, kouřili. No cigarety. Žak já radši lížu. Jo, tak lízu. Ale nanuka. Dobro, tak já se jdu pojďkuji tam lidi, já ti tam ještě přenechám. Vy mi ten papírek. Já jdu s tebou. Ne, open. Tak vy to zvládnete, nejde moc lidí, dám ti ještě vajnost, tabák, cigarety, co se bude chtít a jídlo a tam se sejdeme, jo? Tak ještě vajnost ti dáme, vy jste máte někdo rozpitý? Tak vem si ho, jo, vem si ho. Ladičku, pojď zádu, jo? Chceš zádu bejt, nebo? Pojď dopředu, chceš zádu bejt, jo? Budeš tam, jo, zádu si sedět, jo? Jo, nevadí, jo, dobroš. No pak si tak, až pojedeme po to, a ty přesuneš dopředu, jo? Dobře, no. Dobroš, takže my jdeme. Občanku. To byla rychlovka, to jsme rádi. A pak to všechno zařídíme. Víš, já dneska ještě musím vyborosovat to. Já vím. Oni tam jsou i zítra, i v pátek tam jsou. No, určitě jo, na občankách jsou půl. Ne, v občanku jdem dneska, víš, ale jakože tam pracáky jsou tam docela do 11, víš, v pátek.
Jo, to nevím, to netuším, já jsem tam teď nebyl, no, 2 roky dolů. Že musíme na občanku, na pracák, tam si vyčkáme frontu, podle jména, kde seš, a potom půjdeme, to si myslíš o tady ty paní, líbí se ti? Teda fakt, to je ta blondina, no? To auto je lepší, člověk, ta oktávka. Fakt, jo? Jenom tak obrazně. Yes. Já si vtipný hladíčku. Tak. A my to uděláme, až přijedeme. Ono takhle, když bys to udělali čím dřív, tak už dřív se bude počítat ty peníze, bys měl dřív. Jo. Když to založíme, víš, jako že třeba, kdyby se to založil zítra, tak od zítřka se ti počítá nějaká lhůta a možná bys dostal už tady ten měsíc už i peníze, víš, možná. Ale židlička. Tenhle měsíc by to muselo být, myslím, do 10. tak nějak. No, to bychom chtěli, kdyby to bylo zítra. Jo, jo. Ono třeba i dneska, zase ještě musím trápit s Liborosem. No ne, jestli toho máš hodně, tak to já potřebuji jenom hlavně občanku, no a potom se zbytek říkám sám nějak. Ne, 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 Ladičku, ne, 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 já s tebou, já s tebou. Minule to bylo takový, jakože byl jsi tam, ale pak ty papír se nějak ztratil, pak jsi tam. Jo, já vím. Já bych to přesně s tebou, víš, šel? Pomůžu ti to vyplnit, všichni, sociálka, pim. No, ale nechci ti zase zdržovat zase od svých povinností. No, zbydu, teď tam holky mám v Egyptě, takže vyjdu. Teď tam pojedu si za nima, víš, v sobotu, nebo v neděli tam pojedu za nima. A... Jak dlouho ti trvá cesta tam? To kolem 4 hodin, ale musíš tam jít dřív, odbavení, tam musí být 2 hodiny předtím. Jo. To jsou jakoby 2 hodiny na letišti, 4 hodiny to letí, potom vlastně, když to přistane tohle, tak... Ještě se třeba 7 hodin to zabere. A já pak vždycky chodím, já půjdu, to je vlastně půjdu poprvé za tiště pěšky. Ty tam nemáš auto? No já to mám kousek, já si tak chci projít. Já to mám třeba 20 minut chůze pomalinku. Takže 15 minut rychlejší chůze. A 10 minut běhu. 7 minut. Jo. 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 Šášu, kam je? Tam je celoročně teplo, víc? Jo, správně, správně. A ty znáš to, Marušku, syna toho Jirku, toho Lohnera, znáš ho? Lohner to mi něco říká, člověče, ale já neznám ani jeho pořádně, na to, že jeho ženu, nebo kdo to je. No Marušku znáš, Marušku? No tak znáš, jo, ale jako, tak já neznáš. Jako s ní jako nekomunikuju, nebo víš, jo, ale podle vidění. Víš, kde je Maruška, ne? Jo. Dneska jsi viděl Marušku? Dneska ne. Dneska ne. Dobrý. Já jsem zalezl u Boťáka. Jo. A Ladička, taková ta postarší paní, má takový bílý vlasy, jak s náma tak autu, kdo to je? Taky netuším. Netušíš. Jo, no to je, nevadí. Ale tak já jako o tím vidíš, jako to je... Já vím, jasně, ale že tam víš, jako, že bydlí vedle tebe kousíček. No, ta bydlí tam, a jak bydlí taková ta v rohu úplně, vzadu, ta paní. Úplně takhle tam v tom baráčku v rohu, zádu, za tebou. Ale já ti to řeknu následovně, já znám akorát Jitku. Ostatní ženský neznám. Jo. A Juru neznáš? Jako. No tak jasný, že jo, že jsem žil s jeho matkou. Dobrý. Hodně dlouho. Tak dobrý, to mě stačí. No, takhle to mě stačí, tím pádem vím, že půjdeme ostatní tam spolu na pracák a na sociálku, půjdeme spolu Ladičku na všem, víš? Ono to bude takhle lepší, věz mě. Nikoho neznáš, tak jdeme. Jo, ty bys tam ani netrefil, možná pak bys to zapomněl. Někde je pravda, jo. Ale lepší jsi to bude. No, jestli je. Lepší se mnou. Já bych to vzal asi na dublu, na druhou stranu. Myslím, je to možný. Já přemýšlím, přijmou je to svůj. Dobro, jste z Hollywoodu a vlastně tě scháněli na hlavní roli, že bys hrál s Chuckem Norrisem. Dál bys toho. Chuck Norris je legenda, že jo už. Dál bys toho. No tepak, ježišmarja, to je chlapu. Tak lidé. Pamatám ze starých filmů ještě s Brucem Lee. Ty seš porad, ty to víš? Wow, klobouček. Wow, s Bruce Lee, jak měl ty, jo, legendární. Jasně, však právě, to říkám, že to je stará legenda. Ta draka. Tak jdeme zaparkovat, pokud jste viděli, jak dopadne občanka a jak to dneska bude pokročovat, co kdy prostě si koupí, nekoupí, jestli si koupí ubrousky na čulínka, tak si bude další dílos. Jaký to je zámek, myslíš si, ty, Ládičku? Ten nech je tady na vodě. Takový joke. Ládičku se líbí? No, je to nádherný, jo. Hele, a vidíte tam... Ale tam je nízká voda, tak tam nemůžu skočit. Skočit, ne? A vidíš, tam je ten zámek, rohu, na to bychom mohli jít pak na ten zámek. Gumovej.
Koho to byl zámek? Karla IV.